tu skúmavky. Skúmavka. Skúmavka. Tam sa toho vejde. A tohle potom jen tam. Tohle se přidlije. Do druhýho. A do druhýho. To je alchymie. Do druhýho. Skúmavky. Tati, teď to vypij. Jsi to uvařil, tak si to vypij. Tady zase skumavku. Chce tati na... Já ti taky uvařím do druhý a taky do druhý. No, nečin. Teda vám vracím tati. Já to odkudačím. Drž si ten pochlubek a ti... se nespadne. Takhle si ho přidržuj, víš? Jednou ručičkou si ho takhle přidržuj. Tak, no. Tak si to přidržuj, tak. A už to je všechno. Už to děláš dobře. No. Dá si tu skumavky. To dávám do každý skumavky. Celý se to vynězí nahou. To říká to já a to zase se to mězí a snahu, tak vyleje oheň. Co jste to tam s tou jajou dělali v nastřeženém okamžiku? Tak, tam mám tati. Tam mám fotku. Si tady dám na to. Tady jsme ty skumavky. Tak, tady mám